Tak. To už nahrává? Uh-huh. Ahoj, já jsem Kamil, přezdívaný Izina a hraju v kapele Kalibra. Hraju tam ještě s Peťou Gajdošem, to je náš postižený kytarista, a potom ještě s Igorem, co furt někde lozí a říkáme mu furt Igor Kaiden. Naše kapela je nejlepší, hrajeme tu nejlepší hudbu na světě a tak to prostě je a to nikdo nezmění. Dobrý. To vše, co jste chtěl říct? No, dejme tomu. No ještě, že ať nás posloucháte hodně, ať si koupíte naše trička, ať přicházíte na naše koncerty. To je tak všechno, co bych vám chtěl říct. Děkuji za rozhovor.
Stále čekat, že v dáli udeří vlesk, tvůj velký sen.